Ahoj, tady Dušan z kanálu Kde pak jsme a vítám vás u 685. videa z webu kdetosakra.cz. Čeká nás opět 5 náhodných míst po celé České republice. A z tohle tuším Moravu. Už jsem často říkal, že tyhle ty neumítnuté cihlové stavby bývají velmi často v okolí Přerova. Lisovice, Zvonovice. Tak ani jedno mi nic neříká. Bohdalice. Taky ne. Tak zkusíme ještě zjistit, kde jsme. Rostěnice. Jako chce se mi koukat k Přerovu. Já si myslím, že tam nic takového nenajdu. Ale teď docela riskuju. To nemá cenu. Tady je Roštění. To je podobné Rostěnicím. Ale... Ne. Bychom tady mohli strávit Bůh ví kolik času a nebylo by to k ničemu. Pokud tam někde ta obec byla, tak s tím už nic neudělám. To, že jsem slepej, to už víte dávno. Skoro vypadá, kdybychom měli přejíždět nějakou dálnici. No a ano. Ano. Ano, ano, ano. No výborně. Tak tamhle máme dokonce cedulku. Jsme na 224. kilometru. Znamená, že to bude nějaká delší dálnice, to by klidně mohla být D1. Blížíme se k 226. kilometru. A se schválně zkusím mrknout na D1, kam nám vychází 226. exit. No, to jako úplně... Hele, Rostěnice, Zvonovice, takže pravda. Je to dobrý. Takže vrátíme se tady k Rostěnicím. Teď si myslím, že bych měl mít směr správně. Šup, jsme tam. Odchylka 10 metrů, to znamená, že jsme na správné straně, kdyby to byla druhá... Jo. Kdyby to byla druhá strana, tak už je to třeba 20 nebo 30 metrů. Hou, jsme v něčem větším. Rašovice, Karlovy Vary, Lázně Evženie, Muzeum hodin. Pěkný, pěkný. Ale říkám, Karlovy Vary, i když teda 59 kilometrů, Měděnec, 10 kilometrů, ten Měděnec vím, kde je. Je tady. 10 kilometrů do něj. Vary jsou rovně Měděnec odbočkou. Možná Klášterec nad Ohří, že by? Možná jsme někde tady u náměstí. By možná mohlo být, co? Městský úřad? No. To docela i sedí. Je to jednosměrka? Jo. Klášterec nad Ohří. Kolik má? 14 000 obyvatel. Vida. Tak. Zase jedno z těch větších měst. No a teď jsme si to vybrali a budou zase menší sídla.
Hlavní jde rovně. Dobře. Budu tomu věřit. Břežany. No, ak nebudou to dolní Břežany, ty bych věděl, kde jsou. Je to tady teda docela rovinatý. Ale netroufám si typovat. Takhle, řekl bych, že to budou Čechy. A řekněme někde Labe od Mělníků. Hele, Rakovník, no tak to jsem teda hodně přestřelil. Já jsem chtěl říct od Mělníku směrem na Ústí. Ale jsme mezi Rakovníkem a Královicemi. A jsme blíž ke Královicím. Břežany. Hele, z těch Břežan vedla jenom tahle ta jediná cesta. To jsem si vybral dobře. Tak. Jsme na opačném konci. Tak. Břežany, okres Rakovník. 119 obyvatel. Dost dlouho se to panorama načítalo. Chotě Budice. Ale 410. 410 Chotě Budice, Jemnice, Lomy, Budíškovice. Tak Jemnice je jenom 4 kilometry. A 410 je tadle. Chotě Budice. To znamená, já přijíždím odsud a doleva jsou Lomy, jo. Takže já budu na téhleté křižovatce. Jo, to by mohlo být. Jsem tam, okres Třebíč. No a my jdeme do posledního kola dneska. Tohle to není malý. Samozřejmě, no, tohle. Myslím si, že budeme někde u Prahy. Tovární ulice, no ano, ano, jsme někde u Prahy. Že tohle to je, myslím, že to jsou barvy pražské. Integrované dopravy, ale jenom znervozňuje tenhle ten. Může být Středočeský kraj, no. Není to teda úplně dobře vidět. Jo, tak tudy ne. OK, chápu. Stačí říct. Jsme na důležitější silnici, protože jsme dávali přednost. Je to něco většího. Není to jakože vyloženě krajské město nebo okresní, to vůbec. Ale malý to není. Ještě abych to znal, no, to je takový drobný detail. Radim. Tak Radim mi nic neříká. Chotutice. No, tak se stalo přesně to, čeho jsem se bál. Nápověda přišla, ale nebyla mi nic platná. Ale budou tady mít koleje.
jednokolejná neelektrifikovaná a směry pečky. Hele je. Pečky a ten druhý směr zásmuky možná. Dobře, takže jsme někde u peček. To znamená, pečky jsou tady. A tady jsou Chotutice. A tady je Radim. To znamená, že my jsme tady. Tak. Chotutice, okres Kolín, mám to za sebou. Povedlo se. No, video 11 minut, to je docela pěkný čas. Každopádně vám moc krát děkuju za to, že jste se koukali. Pokud se vám video líbilo, budu rád, když mu dáte palec nahoru. No a jestli chcete, tak se můžete přihlásit k odběru a systém vás pak automaticky upozorní na každé video. Teď jsem si mimochodem všiml, že čtvrté kolo byly Chotě Budice, no a páté kolo Chotutice. Takže docela podobné názvy obcí, jsem si všiml až teď. No každopádně, mějte se hezky a zítra v 8 hodin večer u dalšího videa. Zase ahoj.